Ferencvárosci, vítejte u dalšího rezervace. Dneska si zahrajeme zápas s tímhletím absolutně nabušeným týmem, protože tady máme tým, ve kterém je 11 českých hráčů. Není to úplně ten nejlepší tým, který je možný momentálně postavit z českých hráčů ve FIFA 20, protože samozřejmě nemáme kartu jako například Prime Moments na 2, na toho prostě teďka nemám coiny, takže jsem ho nekupoval. Každopádně, takovejhle je momentálně tým, který jsem postavil z českých hráčů. Pojďme si ho projet. V bráně 84 rated Jiří Pavlenka, což je jediný word kromě Pavla Nedvěda, co je Čech, takže toho jsem tady jako nemohl vynechat. 84 Jirka samozřejmě. Na pravém backu bude Pavel Kadeřábek, můj oblíbený pravý back český, který samozřejmě nastupoval za Spartu a pak přestoupil do německé ligy do Hoffenheimu, takže ten dneska bude hrát pravýho beka. Na stoperu Marek Suchý samozřejmě z Augsburgu, který hrával v Bazileji celkem dlouho, ale teď působí v Augsburgu. No a vedle něj Hovorka, který hrál ve Spartě, ale teď už je ve Slávii samozřejmě. Momentálně si myslím, že je ještě pořád zraněný, nejsem si úplně jistý, ale to tady ve FIFA samozřejmě neplatí. Má celkem slušný staty, takže pro toho tam budu hrát. Vedle něj Suchý 64 pace, 76 obrana, 78 physical. Je to o něco horší, protože Hovorka má 74 pace, což je skvělý. Na stopera to už stačí, 64 pace je trochu horší, co si budem. Každopádně na levém beku Bořil, samozřejmě kdo jiný než Bořa, na levém bejčku to asi není o čem. No a jdeme na zálohu, Souček za 18 000 koupil jeho Inform kartu 82, vedle něj Inform Král 80 a vedle nich bude hrát 81 rated Vladimír Darida, což bude zajímavý, protože máme všechny tři, nebo respektive všichni tři naši záložníci jsou Inform karty, takže doufám, že naše záloha bude převažovat a bude prostě ta nejlepší složka našeho týmu. Vepředu Dočkal bude hrát na kamku, není to úplně nejlepší karta, má 4 vězdy na triky, 5 věz na slabou nohu, což je ideální, 65 pace je docela trash, střelba, přihrávka, dribbling, jakž takž ujde dránění a fyzická síla opět trash, takže uvidíme, jak to tato klučina dneska zvládne. No a na hrotu Patrik Šik, kdo jiný samozřejmě z Lipska, od toho si slibuju hodně, ten musí dávat góly. No a vedle něj kdo jiný než absolutní goat všech goatů, nejlepší hráč světa, Libor The Offside Kozák, hoši. Tohle je frajer, 193 cm, 59 pace, tohle bude hráč, který bude rozhodovat ten zápas, ten tam dá minimálně hat-trick. Takže takovej je náš tým, na lavičce mám ještě Coufala, Masopusta a Krmenčíka. Jo, vážně jsem tam dal Krmenčíka, kámo, vážně vidíš, dobře, šéfe. No a my teď neuděláme nic jiného, než že se budeme zabít proti nějakému Prime Icon Moments týmu do Division Rivals, hoši. Jsem na to zvědavej, co nám to nalosuje za tým. No, to se ještě dá, ale ta rychlost bude problém, kámo. Ten James Vardy a Filipe Anderson, všichni 386 pace, ty vole, nám tam asi celkem budou utíkat proti Márovi Suchýmu se 64 pace. No a v obraně, kámo, ten Walker, no nevím, jak mu Libor the Goat Offside Kozák uteče. Každopádně pojďme se pokusit předvíst co nejlepší výsledek. Jinak pokud byste se náhodou za mě dívali a říkali jste si, ty vole, proč má ten frajer brýle, kámo, proč má sluneční brýle? Tak si říkám úplně to stejný, kámo, absolutně nevím, proč je na sobě mám. Každopádně to je úplně jedno, to dneska vůbec s tím nesouvisí. Dneska si prostě jdeme zahrát s českým týmem, uvidíme, jak se nám bude dařit a doufejme, že nedostaneme 18-0. To je tak asi jediný cíl, co dneska mám. A Mára Suchý, podívej se, jak hnedka zastavil. Pojď Král na Dočkala, Dočkal na Daridu, Darida. Hele, Libor, ježíš, Libore, ty vole, pojď mi do offsideu. Teda, no tak to nevyšlo, první útok je Vajzlu. Filip Anderson, kámo. A je to v prdeli, že jo? Čtvrtá minuta 1-0, no. Tak jako docela blbě se zastavuje ten frajer, no, když má 185 pace, nebo kolik má, 92 pace, super kámo, tak to bude ještě slast tady ten zápas. Ve čtvrtý minutě dostat gól, to jsem úplně nechtěl, Marek Suchý ho tam v obraně úplně nestihnul a tím pádem bohužel prohráváme 1-0 už brzo. Král, no tak pojď trošku zakralovat, ty vole, Libor the Goat, no pojď mi kámo, dočkal na Paťušika, Paťa, nemá komu vůbec, dragback kámo, dočkal Zito. Tak to bylo hodně špatný. Bořku, kurva. Tady už presuje Libor the Goat, ale nakonec Král získává balón. Liborek výborně nadočkala. Dočky v Číně žere kočky, kámo, tady je Vláďa Darida. Pojď mi, zasekávám do nás dár. Na dočky ho, dočkal Zito, kámo, dočkal Zito, let's go, 1-1, kámo, v 10. minutě. A dáme mu tam co? Dáme mu tam debíček, kámo. Debíček, vole, protože Bořek, stavitel, dočkal, kámo, srovnává na 1-1. Jaký zbyl, ty vole, Bořek ti to tady srovnal, kámo. Nepotřebujeme žádnýho Vardyho, žádnýho Andersona a Mahreze, kámo, nám stačí Bořek, dočkal, kámo, ale počkat. James?
Tak ten Jirka Pavlenka, jak tohle to vytáhnul, kámo, by si zasloužil minimálně 99 rated Team of the Season kartu. Patrik Šik? No pojďme trošku do breaku. Patrik Šik ještě. Patrik Šik pořád drží balón. Šik, ball roll, Šik, Šik! Dočkal Zito, ty vole, 2-1, ale tak ten Patrik Šik, kámo, jak tam vymíchal celou tu obranu. Ty krávo, a dočkal 16. minuta, no tak jsem si myslel, že to bude úplnej ryb tenhle zápas. Ale 16. minutka, kámo, a Bořek, dostavitel, ty vole, dává na 2-1. A my vedeme s českým týmem proti tady tomu frajerovi v Division Rivals, kámo, let's go. No jo, vlastně dočky, v Číně žere kočky a jedeme další útok, kámo, Kadeřábek. Pošli tam Suka, Souček, a pojďme, kámo, kladivář, ty vole, dej mu kladivo do hlavy, dobrý, pojď. Nazdar, vole, jaký zbyl, škoda, to už bohužel bylo moc. Ojojoj, Bořil, teď by se hodilo, kdyby James se trochu zbořil. A vyšlo to, nice, dobře, dobře, Bořa. Darida, kámo, král, Souček, a můžeme dopředu, Libor, ty vole, Libore, dobrá přihrávka, počkej, dočkal na Šika. Ty vole, dobrá přihrávka, ale Trossard, kámo, bohužel ten frajer má 118 pace, takže to trošku stihnul víc. Tady bude král, ne, nebude, nakonec to nestih. Suchý, ty vole, tak tohle nevyšlo. Ndombele zastavený králem a můžeme dopředu, Darida. No tak Darida, ty vole, tohle to byla docela darda vyloženě. Pojď král a můžeme dopředu, kámo, Souček. Tady bude Šik, Šik na Gouta. Tady je greatest of all time, Libor Kozák. Pojď mi, Libore, dobrá ťukando, Libo... Tak Libore, co děláš, ty vole, já jsem dělal zase kávačku a Libor udělal sklus. Tak to je chyba v komunikaci, kámo, to jsi vůbec neměl dělat. Ale počkej, dočkal, Libor, Šik, Šik na dočkala, dočkal for the hat-trick a bohužel tohle nevyšlo. Pozor, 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 Mahrez. Pozor na to, center, James, ale tady bude Pavlenka, nice, dobrý zákrok. Dočkal Zito, nazdar. A pojď, dočkal, hat-trick, mrsk. To je škoda, ty vole, Sanchez to zblokoval, kámo, ale budeme mít první rový kop. A to vidím na Libora, kámo, Libore, pojď mi do té hlavy. Ne, tak Suchý to nakonec zkoušel, ještě tady bude Darida, ne, nedostane se asi k tomuhle balónu. No, Darida, kámo, bojuj, stáhni ho nějak, nebo já nevím, ty vole, co s tím Filip Andersenem máš dělat, jako. No, tohle není dobrý, Ndombele, kámo, tohle vypadá na break trošku, ale už se tam snad vrátila aspoň naše obrana. Vardy, výborně Suchý, a pojď Suk. Suk na Šika, Šik, Kozák, Libore, pojď mi. Ještě? Ne, tak tady jsme ztratili balón, tohle bylo zbytečný. No a pojď mi, Šik z křídla, Patrik Šik zkusí vystřelit, už jsem tam měl asi střílet dřív, nebo přihrávat, nebo dělat zase kávačku, tohle každopádně nebylo ideální řešení. Šiková střela zblokovaná, my teď musíme rychle dozadu. Mahrezův ball roll vyřadil tam hovorku, pozor, tohle je špatný. Jamie Vardy, Pavlenka, no tak ty se šéfis, ty vole. Kadeřábek může jít po straně dopředu. Kadeřábek dává až na Šika, Šik musí zaseknout. Šiková zasekávačka, zatím to dělá dobře, Souček, tady je dočkal Zito. Gout Kozák. Kozák pořád balón nemá, bohužel o něj přišel. Ale dočkal ještě, Gout, tady je Paťa Šiků, Šik, ale nestihl vystřelit, to je škoda, ale ještě se dostane k balónu. Šik, dobře nadočkala, dočkal, zpátky na Šika a Šik! Neprostřel kepu, tak to je škoda. Ale ještě to bude mít Libor Kozák. Libor, tady je Šik. Šik na Daridu, Darida. Ty vole, co jsme nedali, hoši. Tohle nás ještě může mrzet. No tak mohli jsme dát gól do šatny. Byly tam na to dobrý 4 gólové šance. Bohužel ani jedna z nich nevyšla. Zatím jsme jednoznačně lepší. Máme 8 střel, 5 na bránu. Soupeř 4 střely, 4 na bránu. Zatím se držíme, musím říct. Asi není důvod ke střídání, myslím si, že zatím celý tým hraje výborně, dočkal zatím 2 góly, perfektní výkon, no a my jdeme do druhého poločasu, doufám, že takovýhle výkon bude pokračovat. Pozor, James, tohle není dobrý, Suchý to odvrátil, ještě to nebezpečí, pokračuje ale, tady je naštěstí král, Darida může dát na Součka, my můžeme trošku dopředu, přece jenom Suk tady má trošku prostor, tady bude Liborek, Darida na dočkala, dočkal. Tam už se dostával Kozák, ještě přece jenom dostane se k tomu balónu, výborně Kozák, Šik, nadočkala dával, tohle už nevyšlo, Kepa přihrává, tady Šik to nestihne, to je velká škoda, tam jsme skoro byli, Trossard, pozor teď ale na útok soupeře, tady bude král, výborně to zablokoval, Šik, pojď mi, dočkal, zase kávačka, dočkal, ne, Volker ho odzbrojil od balónu, to je škody, dočkal, dává na Kozáka, Kozák dragback, Kozáková levačka, Ježiši Libore, nehraj tady crossbar challenge, ještě Kozák,
Ty pičo, vole, chudáci diváci, tohle koho trefilo, tak ten už dávno svoje sluneční brejle nemá na rozdíl ode mě. Každopádně, tohle byla docela petelice od Kozáka a dívej se, jak Kozák předběhne Volkra, kámo. Tahle hra je absolutně reálná, tady jsme úplně jako v normálním fotbale. Libor the Goat Kozák předběhl Kyla Volkra, to dává smysl. Každopádně pozor, Vladimír Darida jde do vápna, pořád Darida s balonem u nohy a Šer odkopává na poslední chvíli. My toho soupeře tak mačkáme, ty vole, z něj se stal úplný citrón v raním čaji, ty vole, ale bohužel z toho ne a nedá třetí gól. Asi to chce zase, aby jsme vystřelili s Dočkalem, protože to je jediný hráč, který je schopný u nás v týmu dát gól. A Patrik Šik ho posílá do breaku. Dočkal zkusí volej. A ta bohužel byla ale trest. Jo, by the way, chtěl jsem říct tristního, nemusíte mi psát do komentáře, že jsem kripel, nevím, jak to slovo je, já jsem se jenom přeřekl, díky. Patrik Šik, můžeme trošku dopředu teď, ale bohužel rychle zastavený Patrik Šik, takže musíme naopak dozadu. Diego Costa, WTF, co děláš na hřišti, šéfe? Kde ses tady hlavně vzal? Ale suchý, kámo, vůbec mu to nevadilo, prostě ho odzbrojil od balónu. Tady bude Dočkal zít to. Kozák, na Dočkala. Dočkal se dostane. Dočkal vystřelí levačkou. Kepa vyráží další obrovskou šanci našeho výběru. Ty krávo, já už jsem mohl víc tak 10-1, kdybych nebyl úplná lopata a ne... Nespaloval bych jednu šanci za druhou, pozor, Trossard na Diego Costu. Ojojojoj, Trossarde, nic tady nebude, suchý, absolutně skvělý obránce, doporučuju, do základní sestavy ho kupte, protože tenhle frajer zatím má úplně všechno, možná lepší než můj middle Rio Ferdinand, který ho používám ve svým týmu. Dobře, král, ty vole, dobře. A Bořil může poslat do breaku Darida, tam se mu nabíhá Libor Kozák, ale míč bohužel přesnej nedostal, takže musíme zase rychle zpátky. Mahrez, pozor na tohle Volker, ale Bořil výborný zákrok, ale jenom pozdržil nebezpečí. Tady bude Šer, který rozehrál nepřesně, Šik, Kozák dává na Dočkala, Dočkal zatím drží dobře balón, tady je Souček přihrává tady, ale už bude znova Fabien Šer. No tohleto je nebezpečný, rychlost to je jedna věc, kterou Suchý nemá, ale Trossarda stejně stíhá, Ndombele, Tyč, James, nic. A bohužel nakonec z toho ten gol, ježiš, to byla zase polízanice v tom našem vápně, ty vole. A bohužel 2-2. Soupeř využil, proč se to tak seká, nevím, kámo, každopádně soupeř využil tuhle tu šanci. A no, měli jsme těch gólovek hodně, prostě lekce z efektivity, no, co na to říct. Ale snad ještě možná dokážeme rozhodnout tenhle zápas a nebo doplatíme na to, že jsme totálně k ničemu a prohrajeme. Ještě to je taky další možnost, ale pojďme se snažit, pojďme ještě se pokusit vybojovat vítězství tady v tom zápase, což samozřejmě nebude úplně jednoduchý. Darida zasekávačka, dobře to udělal, tady je Dočkal dragback, Dočkal s balonem, Dočkal vracel ještě, ale tam se bohužel už míč nedostal přes Sancheze, ještě Dočkal, ale znova Volker zablokoval jeho přidávku a my teď musíme rychle zpátky. Libor Kozák není ten, kdo by měl běžet zpátky. James udělal to výborně, tady bude Mahrez, Hovorka ho stíhá, Hovorka to udělal dobře a ještě jednou Hovorka bere balón. Souček, tady bude Dočkal zpátky na Součka, Souček až na Šika, ne, tak na Kozáka nakonec. Kozák na Šika, tohle byl faul, sudí, hej! Ty vole, tak to je podmázlík, já mu to snad píská kolina, ne, tenhle ten zápas, ty vole, co to sakra je? Pozor na to, Diego Costa, tenhle zákrok nebyl úspěšný, Ndombele dostává zpátky, ale suchý to dokázal zastavit. A my můžeme dopředu, ale král se tady k tomu míči už nedostane, my musíme znova zpátky, znova bránit. Tady naštěstí bude Marek Suchý. Suchý přihrává a král znova nedokázal udržet ten balon v záloze. Tohle není dobrý, Mahrez střílí a tentokrát už snad ten míč udržíme na chvíli. I když to nevypadá úplně dobře, Dočkal znova, je to chyba v rozehrávce, musíme znova bránit. 91. minuta tohle zápasu a král minul, ty vole, zákrok, pozor na to, Ndombele. Ještě tohleto je šance, Hovorka a my máme poslední možností dopředu. Dočkal na Šika. Šik zpátky na Dočkala, Dočkal dává na Kozáka, Libore, ty vole, tohle měl být gól. Libor the Goat, offside man, Kozák, ty vole. Mohl rozhodnout celý zápas, ale ta jeho střela, kámo, šla moc doprostřed. Trpišovský si podal ruku s Zidanem, celkem reálná věc, kámo.
A bohužel tenhle zápas nakonec skončí. Bořek dočkal celkem střel 6, góly 2. No, šancí jsme měli strašně moc, ale ty hráči fakt jako nedají tu střelu, na kterou jste zvyklí, že normální hráč by to proměnil, tak naši Češi to bohužel jako úplně neproměnili. Střely na bránu, Libor Kozák, šik, podívejte se na to, kolik jsem těch střel měl. Nakonec dočkal 2 góly, asistence Šik a Darida. Jako, byli jsme jednoznačně lepší, úplně jsme toho soupeře přehráli, což vidíte i na statistikách, větší držení míče, víc střel na bránu, viděli jste to i, že jsme trefili břevno, Kozák, jo, bylo tam těch šancí hodně, bohužel ty hráči nejsou schopní to proměňovat, jako to, ten finishing některých těch hráčů je fakt jako poznat, že mají prostě třeba 50 finishing, tak prostě fakt jako toho promění málo. Překvapilo mě, co tam trefil, dočkal na tu první střelu, jsem čekal, že to někam zamete na tribunu, naštěstí to trefil. Každopádně to není důležitý, důležitý je, že mě to dneska bavilo a já doufám, že i vás. Pokud ano, určitě zanechte like na tomhle videu, zaškrtněte si i zvoneček na tomhle kanále, ať vám neunikne žádný nový video a budu rád i za follow na Instagramu a Twitchi, odkaz máte v popisku, na Instagramu jsem hodně aktivní, házím tam hodně novinek a na Twitchi aktivně streamu, takže určitě hoďte follow na tyhle ty dvě sociální sítě, odkazy dole v popisku. Teď už je to úplně všechno, mějte se krásně, my se vidíme zase příště a zatím zdarec.